Zdravím, dámy a pánové, vítá vás Milador, jsem tady, jsem to já a jdeme hrát Zombie Panic Souls. Tady tu hru mám velice oblíbenou, ti, co mě sledují už nějakou tu dobu, tak vědí, že tohle je jedna z mých nejoblíbenějších zombie her. Jdeme brokovnici, motherfucker. Mami? Mami. Granáty se budou hodit. Já mám trošku, jak se tomu říká, strach z vejšek a... Úplně mi prdí nohy, úplně to cítím. Tak mi prdí koule. Trošku to oskylíme, aspoň jedu. Jej. Prší zombíci normálně na perovku. Myslím, že... Ježištěle, jsou za mnou. Se lekl. Vy jste se mohl zabít, bych třeba do toho sudu. Nebo rozpokrát, kdybych teď... jsem ho zabil. Já jsem čo... Ne, je to zabije taky. Pouchni! Jej! Nevíš, myslím, že ječko. Ječkem musíme na to zapomenout a nesmíme stát poblíž. Zulu! Postaví. Co to je za kouc? Jsi usrám paperu. Taktický ústup. Oni netuší, že mám totiž dvě zbraně. Oni čekají, až mi dojde munice a pak se proti mě rozeběhnou. Která by se hodila. Dobrý den, pane. Co vyvolal ďábel? Myslím, že tohle by měla být nejsilnější mini zbraň. Už jsme zase granáty, nebo to taky ne. Granáty by mi mohli dovolit. Ale. Banzai! Hačačo. Pěkná rána. Také důky. Trkou. A ty jich nebude zase tak. No jo. No jo. Pojď. Zabitec. Má poklona. Pěkně po pořadě. Tak pojď. Pojď, ukaž se. Ona dělala, že mě nevidí. To byla dobrá strategie. Pěkně mě vojebala. Je, má poklona. Ticho buď.